Ahoj, ještě z divočiny nakonec. Nějakých už je průměrně ještě 2 kiláky, tak 1,5 kiláka, něco mezi. Jedno z těch smutných míst, protože ještě kousek odsud je, bylo ještě víc popadaných stromů a musel jsem kus cesty trošičku silnicí. A jinak zjistil jsem, že už budu za nějakou chvíli to končí, tak budu mít celkově 2/3 zlaté stezky, což znamená 195,5 a zbude mi 100,5 km na těch 5 etap, což je, znamená na každých těch 5 etap vychází tak 20 přes 20 km, 20,1 kilometru, teď trošičku jinudy, protože cestička je tady, ale je to jako kdybych jí šel, protože je to jedno, jestli po tom nebo tady, je to na stejno. Ačkoliv tam je to už jenom pár kiláků, už to klenčí, kde jsem byl naposledy v roce 2018, 22. července. Dneska je 1. července a téměř vlastně po 4 letech, 11 měsících, týdnu a je 2 dnech, tak zase tady těch končinách. Naposledy v Českém lese jsem byl v roce 2021, myslím, že to bylo v červnu. Bárová stezka, přírodní park. Tak přece jenom, když už je to tady trochu popadaný, tak aspoň něco málo ještě natočím. Ano, jsem tady těch končinách někde plus minus, no, někde tady. Zdálo by se, že Čerchov je nejjižnější bodem českého lesa, ale kdo ví, jsou tady ještě jiný vrcholy, známý, neznámý. No, může se to stopnout a přečíst. A to dole, jestli umí německy, tak si může prožít německy. A ještě něco málo, jestli si někdo myslel, že podobnost s tím, s tou věží tam naproti ty kurzový, tak že je to, že jako kdybych byl na poledníku, tak chyba lávky, protože nejenom, že je to o něco výš a o něco dál, ale podobnost tu je vlastně. Je to cirka typu tak 200 km na jich plus minus. Tak krásná příroda tady. Protože tady je to úplně jedno, jestli když cesta vede někde někudy tudy nebo tudy, tak je to taky, se to počítá, i když dneska zacházka byla jenom na ten vrchol, ne záměrně, nebo
zabloudění, ale protože jsem chtěl. Protože vidíte sami, tady to vede buď kus cesty mimo, kus cesty přes tu silnici. Jestli dobře počítám, tak příští etapou bude vlastně Klenčí pod Čerchovem až do Poběžovic. Hora už Klenčí pod Čerchovem. Jedna z nejkratších, vlastně dalo by se říct, druhá nejkratší trasa na této stezce, jenom 13,8. Ta vůbec, ta třetí, jestli dobře počítám, ten úsek té tůdy za tou úsekskou Prachatice Husinec, tak byla jenom něco málo okolo 11 km a tohoto je jedna z dalších těch, no, druhá nejkratší vlastně. Všechny ostatní jsou buď od 15 a více kilometrů. A ty další vlastně, se dobře počítám, budou o něco další. A jinak doma jsem se nechal tu to brožuru zas. A tak to nevadí. Ono ještě za 500 metrů aspoň si vezmu ještě jednu. Chci, abych ukázal, kudy jsem vlastně šel. A ještě tady vlastně vtít ještě tu trasu, takovou tu tabule většinou vždycky bývá. Co se týká zlaté stezky.